Jeď blbečku. Já si sedu zatím na lavičku. Když se na lavičku máte fakt piči, protože dneska na ty frašci. Pičo, jsem... Trošku, jedu já trošku. Takže kámo, neumíš nic. A do bytu dávej. Vůbec neumíš nic. Já ti sedu na tu hudbu, zastranou hudbu. Ale já víš. Další blbeček, kde mahuješ, na škáreček, máš malýho šulina, nikdo ti vůbec nechce dát, protože jsi malá bublina. Já jsem možná malá bublina, ty jsi jenom velká vyjebaná bublina, že máš vlastně na číro, jsi možná tak kokot, ty vyjebaná bublina, myslíš, že máš vlastně na číro, poletíš do prdele, přímo na Čínu. A to je piča, neumí nic, protože vole je panic, takže hochu, ty vypadni, blbečku. Ty jsi vole, hej, hošku, nevím, co ti mám na to říct, ty neumíš nic, protože ještě nepíchal, zase ještě panic, takže to mi neskoušej, ty tvoje silnice, krabice a triky, když máš vole na nohách zastraný jarmilky, takže si strč do ucha tu zastranou díru, já si ju namažu vole, tu moju víru, ale ty vole vůbec nevíš, hošku, o co tady jde, takže to ven do mě a bude vole u nás, do mě, nazdar skutečně. Hošku, do mě? Došla i do mě, tady prostě na mě, si moc rukavice neopolíš hodně, ale ty starý posračky, neju ho pak stračky. Dám tady, vole, pičoviny. Já to seru, protože nemám žádnou ženu. To je burda, se mnou si chce dávat dreamy, se mnou si chce dávat dreamy, se mnou si chceš dávat dreamy, podívej se, vole, tam jsou dobrý rýny, takže tady na mě neskoušej nějaký betly, protože víš, že já ti vždycky dostanu na každý hemský petny. Takže to tady na mě neskoušej, když nám vykonáme ty pičo. Vy to vykouvřej a ty oči vole, vy tě vykoukej, pičo. Začni valit Afinku napravo, takže vole ti dostanu aj klidně ráno. Nalevo si nemůžu nesmít to vadit, protože seš kurva starý školy, tady letíš vole, nejde do tohle, s kurvenýma cigárama dáváš tady ohovně, máš tady možná značku za čoklem a já tě seru, hledí tady vole. Vůbec neví, co má říkat, úplně debil, neví, co má říkat. Nevím, co má říkat, protože nemůžu píchat, dáváš tady pořád, ty svoje, opakuje se, máš tady lidi, říkáš ty, jáška na, protože dáme Já říkám já, vole, což vysvětlíš trošku, takže zkus něco normální holky, si malý zakršníček, vole, maličký maneček, vole, si jenom máš myslej dubeček, takže víš, neskoušej na mě takový, vole, hemzí, keci, vole, zastraný, to si říkej tam ještě pánově, na ty, vole, takže jo, hezky, nevím, co já říkám,